platí. A kvalita se potvrzuje i výběrem kvalitního vína. Nemoči. Doufám, že si to nevezmeš osobně. My jsme prostě chtěli využít tvých narozenin k tomu, aby se taky po čase uvědomil, jaký víno pijou normální lidi. Mimochodem, teď prostě ve finanční krizi tohle musíš koupit, protože to je stezka ve slevě. Já jenom věřím, že nemáš pro dnešek prorocký dár, protože byl nerad, kdyby se takováhle realita pro mě vyplnila. Ale na druhou stranu připravíme se na to, že cesta vede také skrze utrpení. Nakonec jste si dobře stoupli k té kostce, já jsem tam nedávno, je to cesta k pravdě. Takže budu mít obrovské